Zdravím vás, dámy a pánové, dobrý den, ahoj, já jsem Honza, vítám vás u dalšího dílu, očkej, ty mé pičoviné. Krásný dobrý den, dámy a pánové. Krásný dobrý den, dámy a pánové. Ahoj, já jsem Honza, vítám vás u dalšího dílu Santiho, kdy hrajeme za Santiago Alonso, tohoto andorského fotbalistu, který hraje ve španělské druhé Lalize, který po svém zranění v minulém díle se horko těžko vrací zpátky do sestavy, zatím se mu to nedaří a dnešní díl by měl být ve znamení toho, že by se Santiago snad měl do základní sestavy Andory vrátit a uvidíme, jak se mu podaří uchytit se v kádru pro následující zápasy a ve zbytku jeho první sezony v profesionálním fotbale. Takže jdeme na to. Ještě jednou tady dobrý den, ahoj, pokud se vám dnešní video bude líbit, neopomeňte dát like, taky pokud to neděláte, odebírejte můj kanál, povolte si oznámení, ať víte, že vychází nová videa, pište komentáře, pokud cokoliv máte k videím, či máte nějaké nápady, pochopitelně sledujte Instagram. A pokud byste chtěli zvolit i finanční formu podpory, tak si můžete koupit permanentku, jsou tady 4 úrovně členství, podpořit mě a zároveň se stát členem mého kanálu a mít tak možnost i ovlivňovat mou tvorbu a další benefity, všechno máte potom popsané přímo v tom daném členství. No a my už se společně pojďme podívat na další díl, než to uděláme, tak chci poděkovat všem členům mého kanálu a jmenovitě na obrazovce jako vždy těm, kteří jsou ve VIP loži nebo ve Skyboxu. Děkuji vám moc krát, velice si toho cením, že vás stále takové množství, je to úplně fantastické. No a teď už pojďme do dnešního dílu. Rychlé připomenutí tady z toho, co se dělo minule. Andora momentálně po 10 zápasech na 13. místě, což je asi tak, jak se dalo zhruba očekávat, že bychom se mohli pohybovat. Je to možná malinko lepší. Jinak pochopitelně ty výsledky nejsou úplně žádná hitparáda, pouze pouhé 2 výhry, ale 6 remíz, takže tam se ty body docela sbírají, což není úplně tragické. Co týče Santiago, tak ten momentálně tady nefiguruje v základní sestavě týmu, je stále na pozici náhradníka, byť v minulém díle, nebo na konci minulého dílu byl hrdinou, i když takovým dvojstraným, byť zas zaviděl penaltu, která se proti nám kopala, tak následně, ale 91. minutě vyrovnal na 1-1 a zase nám tak alespoň bod. Nicméně v základní sestavě nehraje vlastně od té doby, kdy se nám Santiago zranil, což bylo někdy měsíc a půl zpátky, myslím, že to bylo v tom prvním domácím zápase, který jsme hráli, to znamená 18. srpna se nám zranil a od té doby vlastně prakticky už nebyl v základní sestavě. Největší fond dostal v tom posledním zápase proti Elche, kdy byl nasazen do hry už nějaké 75. minutě. No uvidíme, jak se mu bude dařit teď. Každopádně zatím tady v základní sestavě není a vlastně od té doby, co se zranil, už oběhlo několik zápasů a moc se k té základní sestavě zatím ani nepřiblížil. No a dnešní díl odpálkujeme tady hned prvním zápasem a co je super, tak Santiago dostává prostor už velice brzy. Je to snad v nějaké 55. minutě něco takového, tak nakonec 60. minuta, chvilku to trvalo, než se prostřídalo. Nicméně to je super časový fond, tak uvidíme, jestli se Santiago podaří získat nějaké bodíky do plusu. Santiago teď výborně přihrává na Benita a Benita si to nepolídal do offsideu. To je škoda. To je něco, co tady z té kamery nevidíte, bohužel, to není to poznat. Ale offside to byl, jednoznačně. Není o čem. Škoda, Santiago to myslel dobře, ale nevydařilo se. Tohle je lehká kořist pro hráče Andor, jinak utkání 0-0 s týmem, který je momentálně na 7. místě tabulky, takže docela solidní počin. A co teď? Přijde balon na Alonza, přichází balon na Alonza, ten ještě přihrává. Ale je to zadrbané, trvalo to, ale nakonec ještě Arroyo se k míči zostal, Arroyo. Centra do vápna. Nic z toho nebude, ale docela dobrý tlak Andory. Teď je tady úplně volný Santi, ale nepřišla na ní přihrávka. Tak možná teď Santiago něco vymyslí, ale je tam obklopení snad 5 hráčů. Nicméně se dokázal poradit.
rozehrál. Teď dobře Santiago, že zablokoval balon. Karikaburu! Suárez ho vychytal, ale dobře, Andrade kon tlačí. Je to domácí utkání, chtěl by vytěžit nějaké body, těch výher je velice málo, pouze 2 vítězství zatím v těch 10 zápasech, to je pro velice malé číslo. No a teď hlavička, která míří mimo. Docela obstojný pokus. No, Andorra teďkon předvádí relativně solidní výkon. I Alonso se teďkon zapojil několikrát do kombinace. Pochopitelně je to stále strašně málo, ale možná teď Alonso dobře to udělal. Výborná přidávka na Karikaburu, nebo jak se jmenuje. To je fakt blbé jméno. Teď tam je Alonso dlouhou dobu sám, ale přihrávka přišla do offsideu. Trvalo to příliš dlouho a Alonso už se vystavil do postavení mimo hru. Dostal se tady za Babína. Opět ale získaný balon, docela nebezpečném prostoru, faulovaný Alonso, který ale nakonec neprošel proti třem hráčům, nicméně si vynutil faul. To bude asi bez karetního trestu, to nebylo úplně nic zásadního. Ale zvýšená aktivita Andory. Možná, že Alonsovi opravdu ten gol v minulém zápase prospěl a třeba se skutečně zase chytne k zlepšenému výkonu. A tady hlavičku je! Nebezpečná hlavička! Kolik bylo, tak tohle byla asi největší šance Andory zatím. Byl to Alonso, který hlavičkoval a těsně minul bránu. To je obrovská škoda. Teď Alonso spolupracuje směrem kupředu. A Andora znovu útočí. Ten dobrý balon právě na Alonza, který se obtočil a zamířil hodně vedle. To byla hodně odvážná střela a tam míří někam do sektoru vlajkonošů, možná nějakého úplně jiného zápasu na jednom hřišti. Ale zlepšený výkon, už je lepší hodnocení trošičku, je to stále málo, ale progres tam je. Po tom zranění to pochopitelně prostě Alonso vytrvá. Teď to ale chtěl zrychlit hru, to se nepovedlo, bohužel. Ale Andora rozhodně hraje lépe než v předchozích zápasech, je to jednoznačné, ale prostě Santimu se nedaří. Ne. A teď pozor, tohle to je obrovská šance a je to gol. Tak to je naprosto neuvěřitelné, byť Andora je v tom druhém poločase lepší. Tak je to ale právě Andora, která inkasuje a prohrává 1-0. Tady si to obrana nepohlídala, proběhl jim tam hráč, nebo proběhl tam hráč mezi stopery. Převzal si balon a tady to bylo pro Ojera nechytatelné. Od šibenice do brány. Bohužel. Stalo se to nejhorší možné a Andora musí znovu od nuly, navíc dokonce se musí pokusit alespoň vyrovnat. Na vítězství už to v tomhle domácím zápase nevypadá. Ale musí jít urychleně kupředu. To času moc nezbývá. Ačkoliv ještě nějaký ano a tady Alonso se neprobojoval zase přes to. Teď výborně zdvojené. Sice Alonso balon nezískal, získalo Alvaro Martin. Martin přidává Alonsovi. Alonso, ne! Strašně špatně, nicméně ještě zvýšený tlak, už 90. minutě skoro. Čas se chýlí ke konci a Andora bojuje o bod alespoň. Co z toho bude? Přidávka na Alonza. Ten se obtočil, Alonso to udělal výborně! Ale nedostal se dál.
Už se nastavuje, bohužel dvě minuty a tohle už nevypadá s Andorou vůbec dobře. Ještě Alonso získává balon, ještě bojuje, ale ne. Je to málo. Konec. Andora prohrává s Alcorconem 1-0. A bohužel musím konstatovat, že Alonso toho za stolik nepředvedl. No. Toho času je málo a ten tým není tak kvalitní. 150 dní ustala, neberu ani na tom tréninku, ty vole. To je prostě 159 a za zápas zůstal minus 250, to je prostě v piči, no. Další zápas od Toreho Santiago nakoukne je proti Valladolidu, který momentálně figuruje dvě místa před námi a hrajeme venku a vedeme tady 1-0, přátelé. Takže to je velké překvapení a čeká nás teďkon posledních nějakých 15 minut včetně nastavení, ale pravděpodobně po nás ten bude chtít spíše obranou práci. Se domnívám, tak uvidíme, jestli Santiago vymyslí v tomto krátkém časovém úseku alespoň něco. Zase nám podaří ubránit to překvapivé jednogólové vedení. Nebo zde bychom dokonce dokázali i ten gólový fond o něco rozšířit, třeba teď tady formou Santiago, který maže po straně, snaží se asi nacentrovat do vápna, to se mu podařilo! Javi Sanchez odrazil ten míč, ale ještě bychom mohli zabojovat a to se daří. Míč máme na svých kopačkách a Santiago vypál, nicméně Javi Sanchez blokoval. Už je druhý blok Sancheze v krátkému časovém úseku. A bude z toho rový kop a to by mohl tím pádem zahrávat Santiago. Je to tak, Alonso bude zahrávat tento roh. Tak uvidíme, jestli vymyslí něco kloudného, centruje do vápna. Nic z toho nebude, ale ještě by tady mohly být šance tady na reparát. Dobře to udělal tekon, výborně Alonso prochází do vápna. Ale Bojomo ho obral o balon, škoda. Tím, jak toho času je málo, tak já se snažím pochopitelně udělat co nejvíc a možná je to spíš kontraproduktivní, že spíš více kazím tím pádem se Santiagem. A pozor tady Juric, výborná defenzivní práce, skvěle. Tyto Legoman musí rozehrát, Adri. Přihrávka na Alonza. Který si výborně poradil a vysílá skvěle kupředu. Tohle to je šance. Tohle to je dobře rozehrané. Alonso to udělal skvěle. Ťukes! Alonso! Masip vychytal. Ale tohle už mělo dobré parametry. Co tady přihrávka na Alonza a ten prošel přes bránícího stopera Santiago jde úplně sám. Může rozhodnout ten zápas. Alonso! Nestihl vystřelit, ale možná by měl šanci na reparát. Alonso, ještě jeden pokus! Vedle. No. Z tohohle toho chtěl vytěžit určitě víc, ale ta rychlost prostě ještě není taková, jako bychom potřebovali a nepodařilo se tak uniknout stoperům, kteří Alonza rychle doběhli. Teď ale Santi běží až dozadu a snaží pomoci braně a víte, že ani ve sprintu není tak rychlý, teď skluzuje a naštěstí ten balon míří na tomuto Ojer chytil. Tak z toho bude ještě rohový kop, pravděpodobně i golman, ano. Golman Valladolidu se teď zapojil do útočení a je odhlavičkováno pryč. A i Santiago pomůže výborně a tohle vypadá dobře, je tu konec. Andorra tady poráží Real Valladolid 1-0. Santi mohl ještě přidat druhý gól, ale nepřidal. Nicméně tohle byl z těch lepších zápasů, jak pro tým, tak pro Alonza. Ale je to stát takové nahoru dolů, no, není to konstantní. Teď je tu velká šance pro Alonza. Je to utkání s Levante, které hraje reálně o postup. A hraje v deseti. Je tu zatím stav 0-0, nicméně Levante hraje oslabené a to je velká šance pro Andoru v domácím zápase z toho něco ještě vykoumat, protože tohle to je šance pro Alonza! Gól! Alonso po minutě na hřišti dává gól, otevírá skóre! Tam úplně byl otevřený prostor, do kterého se Alonso dostal. A přidává svou třetí branku za Andoru. Úplně volný tady byl, sice potřeboval rychlou reakci, už tam měl na sebe stopera, ale zvládl to obstřelu golmana Levante.
Bylo to těžké, ale je z toho branka. A Andora vede nad jedním z favoritů soutěže 1-0. Tak to je přesně, co jsme potřebovali. Alonso potřebuje 2-3 takhle dobré zápasy a katapultuje to do základní sestavy, ale musí se povést prostě, no. Hnedka je to znát na hodnocení. 79. minuta a 1-0 pro Andoru. Nicméně Levante v 10 bude bojovat. Pochopitelně říká mi to nic, ale tu na titul, ale pozor, tady to je strašně moc volného prostoru. Ta přihrávka na Alonza přišla ale v nehodný okamžik. Nicméně možná, teď už je Alonso v osajdu a tak se stahuje pryč. Tam ta přihrávka přišla špatně hrozně, to mělo přijít úplně jinak, ale Alonso získává balon, výborně, Alonso! Prochází až dělá, to je obrovská šance pro Alonza. Přihrává, no, vystřelte! Ježiši Kriste, to jsou lopaty! To byl Chandro, který tam byl úplně sám na pokutovém, no, na puntíku pro penalty a minul bránu a tam mělo přijít prostě úplně strašně moc jiných rozhodnutí, než přišlo. Už to mohlo být 2-0, nicméně Santi to výborně celé připravil. No a teď se musel činit Ojer, výborný zákrok našeho golmana v 85. minutě zápasu. Teď přichází centr na Santiho, který vyhrál, ale bohužel jenom do spáru soupeři. No a Levante bojuje! A naštěstí tohle neskončilo v brance. Hlavička, která přiletěla branku Ojera, ale to bylo strašně nebezpečné. Teď se tady Santiago odpoutal od svého strážce. Z první přidává do vápna Karikaburu. Obrovská šance, která neskončila gólem. Teď se Benito hostí rohového kopu. Nebude ho kopat Santi. Lavička, která ale končí pouze na soupeřových kopačách. Tohle bych chtěl ale využít ve formě napadání. Jsme tady v dost vysokém počtu hráčů. Nakonec to nevyšlo. Škoda, ale dobrý pokus. 89. minuta, teď je potřeba už to jenom udržet. Levante si vytváří úplně závěrečný tlak. A dává gol. V 10 lidech. Je to Buldini nebo kdo? Tak ten balon v 90. minutě propasíroval do branky. A bude z toho další plichta. Centrovaný balon už taky nazdař Bůh, ale povedlo se to. Jeden vyhraný souboj, druhý vyhraný souboj a gol. Ten balon tam poskakoval jako hopík. A nakonec se ocitl v naší brance, no a trenéra z toho seklo. No nic, no, poslední šance na to dát gol, musíme okamžitě dopředu. Přichází pas na Alonza, ten ještě přihrává. Trvá to, tam už měla přijít přihrávka, tohle už je pozdě, ale nakonec šťastný odraz. Alonso se obtočil, pokouší se něco vymyslet, aby tomu pomohlo, ale to se nepovedlo. Konec. 1-1 z Levante, pochopitelně úspěch, byť jsme tady hráli dlouhodobu přesilovku. Alonso otevřel skor, ale bohužel nakonec Levante vyrovnalo v samotném závěru zápasu a opět tady nemáme radost vítězství, ale máme radost ze zlepšeného Alonsova výkonu, to rozhodně. V dalším utkání proti Ferolu má Alonso opět slušnou porci minut. Trenér mu zase trošku přidal. A šplháme se tedy k nějaké více než půl hodince hry, což je super. Navíc ještě třeba podotknout, že Andora vede 1-0. Takže úplně ideální konstelace hvězd. Všechno hraje do karet. Chce to jenom dobře využít momenta a pokusit se přidat nějakou branku, případně nějakou připravit. Ale zatím se úplně nedaří, že by naši spoluhráči vytěžili z našich přihrávek. Spíše si Santiago musí ten gol připravit sám, nebo musí ho dát sám.
Už ani rohy nekope. Ale jeden na něj tekonde a hlavičku je mimo. To bylo hodně, hodně na blížší tyč a Alonso to zkusil, nicméně to došlo hodně vedle, ale furt lepší než nic. Teď výborně Santi, tohle je docela solidně rozvíjící se akce Andory. Co z toho bude? Santiago se obtáčí a skvělý zákrok golmana Cantera. Tak tohle vůbec nebylo zlé. Navíc Alonso si připsal už i docela solidní obranné zákroky. Takže to hodnocení jde pomalinku nahoru a to je to, co teď potřebujeme. Plnit hodnocení, aby se zlepšoval v očích trenéra a posouval se dál. Ještě tak 2-3 solidní zápasy a myslím si, že bude v základu. Ale chce to trpělivost a potom využité šance, pokud by ta šance v základní stavě přišla. Tak to musí být heroický zápas od Alonza. Teď to dělá výborně, přihrává Viovi. A Andora se pochopitelně cpe kupředu. No a tohle je dobrá přidávka na Alonza, kterému se ta střela vůbec nepovedla. Bohužel byl v záklonu. No a pozor! Ojer, skvělý zákrok. Fuf. Teď výborně Alonso přebral balón, rozehrává, ale zblokovaná přihrávka. Škoda, s tímhle Alonso moc dělat nemohl. Teď chyba právě Alonza, který se snaží pomáhat dozadu, ale bohužel chyboval a zároveň asi i fauloval. Tam dvakrát zazděla pištolka, kdyby to byly dva fauly, nevím. Nicméně začínám to tady trošku eskalovat a s blížícím se koncem zápasu přichází i nervozita a teď velká šance, pozor na to. Volný přímý kop, který ale míří úplně mimo naštěstí, dobré. To bylo trestně kopnuté, ale bohužel se trošku spadlo hodnocení, potřeba udělat zase pár dobrých rozhodnutí. Třeba jako říct si o balon a dobře ho rozehrát, což se teď konkrétně povedlo. Klidně ještě jednou. Opět se podařilo a teď nevím, co teda náš spoluhráč dělal, to bylo dost tragické. Ale opět se musíme bránit a tohle nebezpečně. Výborně Samper. Teď to teda Andora odehrála hodně na pána. Nicméně případné vítězství by bylo hodně cené, protože v té tabulce se tak nějak jako pomalinku polehonku zvedáme. Není to úplně špatné. A teď je tady balón na Santiho, který byl offside? Jak to? To je bohužel není vidět z té kamery. Ale není o čem. Teď nešťastné odrazy, které vedly až k zakončení soupeře a k Ojerovému zákroku. No ale ten závěr zápasu se nám značně nedaří. Naštěstí už bychom to možná mohli zvládnout. Už se nastavuje. Přichází ještě přidávka na Alonza, který se snaží proběhnout mezi dvěma stopery. Zatím se mu to docela úspěšně daří, ale prošel až k bráně a dává nádherný gól! Santiago Alonso se promíchal mezi třema obráncema a z naprosto neskutečné pozice propálil brankaře, který už to asi nečekal, že k tomu dojde. A hlavně už to bylo asi i jedno, jestli to bude gol nebo nebude, hlavně, že se udržel balón daleko, ale je to branka a to je strašně zásadní pro Alonsovu situaci. No, hnedka hodnocení 7,7 a konec zápasu. Alonso tomu dal vítěznou tečku a hodně si pomohl v tom boji o základní sestavu, přidává čtvrtou branku v kariéře. Myslím soutěžní. A tohle ten jeho výkon samozřejmě katapultovalo. No a hlavně Andora se dala posouvat tabulkou z hůru, přátelé. To je o čem mluvím. Andora se krásně drží na 12. místě. Berme to opravdu jako úspěch, protože říkám, Andora je tým, který patří na dno tabulky reálně. Takže to, že se držíme vlastně, dejme tomu, na hraně té první poloviny, je úplně super. A
Navíc i bodově to máme velice blízko, vlastně máme stejně bod jako Leganés. Na USK je to pouze bod, byť má zápas dobru, ale bavíme se o to, že to jsou dva body na Eibar, to znamená do první desítky jsou to dva body, což je úplně skvělé. Pak tady Espanyol, ten je úplně někde jinde. Espanyol, to vypadá, že asi postoupí. Jinak tady by bylo super, kdyby se Santiagovi dostatečně dařilo a třeba Espanyol si ho pokusil vytáhnout směrem potom třeba do La Ligy. To by byla, myslím si, velice taková příjemná, přirozená cesta. Uvidíme. Nicméně my teď kombujeme za Andoru a teď jsme momentálně 12. No a tady bych i zmínil, že v těch celkových statistikách Santi, byť je tedy střílejícím hráčem, tak ale je nejlepším střelcem týmu, kdy prostě i přesto, že střídá, tak dal 4 branky, což se nedá říct o nikomu z našich dalších hráčů, třeba Scheidler, tak ten má těch gólů, má góly pouze 2. A tady vidíte ten obrovský rozdíl. V těch přátelácích hodnocení 8,97. No a v lize pouze 6,54. To je velký rozdíl, velký skok a je to prostě hrozně znát. No. V tom přátelácích se nám dařilo a tady to není takové. No a než se pustíme do zápasu s Eldenci, které podle mě je úplně beznadějně poslední, tak není dokonce Mirandes, má ještě méně bodů, 8 bodů, 2 výhry, 2 remízy, tak vidíte sami, že už je to opravdu na spadnutí. Už opravdu Santiago je úplná hrana toho, aby se dostal do základní sestavy, takže pokud se mu tady ten zápas podaří a kdy než proti takto slavému soupeři, tak by to mohlo klapnout. A mohl by se už v příštím zápase pát do základní sestavy. Bylo by to super, protože v příštím zápase nás potom čeká Villarreal B, takže tam by bylo fajn, kdyby už Santiago hrál v základní sestavě. Stav je tady 0-0, když budu brát v potaz i nějaké nastavování, tak si myslím, že Santiago má fund nějakých takových 35 až 40 minut zhruba, což je velice pěkné. A je čas tady, aby tady to utkání se pokusilo rozhodnout a překlopit na stranu Andory, obzvlášť doma. Tohle je tady zápas, který pokud Andora chce nějak rozumně se pohybovat na hraně té první poloviny tabulky, tak musí prostě zvládat. No a teď tady byla po dlouhé době první šance a navíc bohužel šance soupeře. Ten zápas je zatím hodně nudný a nic moc se neděje. Santiago si plní spíše defenzivní úkoly než ofenzivní. Jediný, kdo se zatím musel činit, byl Ojar. Teď tady Santiago se pokusil rozdávat na stranu, nicméně ho přihrávka byla zblokovaná. A tak přichází druhý pokus. Sending Santiago, který se pěkně obtočil. Dobře přihrává, tohle bylo pěkné na Pampína, který ale centruje do vápna hodně zvláštně. Nicméně teď trošku tlak Andory, konečně taky poprvé, co jsme v zápase. No, ale nic z toho. No a teď z té obrany standardky vzešel aspoň balon pro Santiago, který ale musí hrát zpět. Není bohužel moc co vymýšlet. Teď Santiago trošku prošel středem hřiště, kde se trošku uvolnil prostor a Santiago postupuje stále dál. To udělal Santi dobře. Teď otevírá prostor pro Pampína, který by mu mohl tu přidávku vrátit. Zatím se to neděje, až teď centru do vápna, který se nedostal vůbec nikomu. Bohužel a soupeři pouze odkopávají, jsou si vědomi toho, že každý bod je plně důležitý a remíza bych řekl, že by se dokonce i stačila a slyšíte sami fanoušky Andory, jak pozbuzují svůj tým, aby šel kupředu. Tady opět Alonso, který ale je na to všechno sám prostě, aby něco vymyslel, ale zatím se mu to docela úspěšně daří. No a pojďte se na to, nic prostě, nic absolutně. Prachbídný výkon našich spoluhráčů. Vlastně co neudělá Santiago, neudělá nikdo. A ten zápas podle toho vypadá. Dobře, teď jsme to dobře odbránili. Santi dostává přidávku, ale docela do problému proti třem hráčům. Výborně to zvládl, i s faulem to udržel. Prochází stále dál a teď to žene po straně. Protože opravdu nemá už co jiného by udělal Santiago. Prochází do vápna, tady je Santi! Přihrávka! Gól! Scheidler dává gól po tom, co tu Santiago celé připravil a Andora v 90. minutě láme tento zápas na svou stranu. Neskutečná situace, kdy to Alonso celé připravil, několik přihrávek a pak už se našel zlato na sebe, ale co mě šokovalo bylo, že jsem se dostal až do vápna a místo zakončení, ale Alonso zvolil přihrávku na trošku lépe postaveného spoluhráče z Francie. A ten přidává svůj třetí gól v sezóně a
posílá Andoru k vítěznému konci tohoto zápasu. Ale Santi je pod tím vším podepsaný a tohle už ho musí posunout do základní sestavy. Skoro v polovině první sezóny. Takhle dlouho jsme ještě o základ nebojovali nikdy. Tak to je naprostá fantazie. 90. minuta a tady by mělo být hotovo. Santi ještě vybojuje balón a hotovo. Andora poráží předposlední Eldense. Normálně bych stále měl takovou radost, ale vím, že tohle znamená posun do základní sestavy konečně. Wow. Na futrobách stadionu sice vypadá to, že je klid, všichni čekají na rozhovor s hvězdou zápasu, protože Santiago jim rozhodně byl, byť nastoupil trošku později do hry, tak tady už se chystá tisková konference. Tak evidentně ne. Ano, tady už rozhovor s Santiagem, který jednoznačně byl hvězdou tohoto zápasu. No a co to způsobilo, je konečně to, že Santi se konečně probojoval do základní sestavy. Hurá! To znamená, v tom dalším zápase s Villarrealem bude, ano, splněno všechno, bude Santi Alonso hrát v základní sestavě. Tady už to vypadá skutečně dobře. Plus se k tomu přidá trénink a dělal by to víc. Hlavně Andora se, přátelé, posouvá na naprosto luxusní a fenomenální 10. místo. To je opravdu skvělé. A tady už se bavíme o tom, že Andora je pohopuje 3 body od boje o postup do La Ligy, minimálně o to playoff, což by byl naprosto unikátní výkon, ale i to je hrozně daleko, navíc do poloviny sezóny zbývá ještě 6 zápasů, aspoň tady nám, takže té práce ještě dost, ale konečně jsme aspoň v základu. No a teď to musí být výkon z říše snů, protože vidíte sami, že Santi Alonso odehrál v základní sestavě pouze 13% dosud odehraných zápasů a pro ten kontrakt s Andorou, která se mimochodem zlepšila z 2,5 hřiček na 3, tak mimochodem, tak potřebuje těch procent 24. No a proto, aby se dostal například do toho Espanolu, o kterém jsem se tady bavil, tak musí těch zápasů dokonce základní sestavy odehrát 49%, což se ještě dá stihnout, ale musí zabrat. V takovém případě by byla šance, že si ho vytáhne Espanol, pokud by postoupil třeba do La Ligy, tak by to pochopitelně pro Santiago bylo zajímavý přestup, tak v takovém případě by to mohlo i klapnout. No takže jak vidíte sami, z nějakého důvodu se mi teda změnila kamera, tak vteřinku. Čo ti jebe do píči, kurva, mrtkovina, je to skurvená. Vždycky přijde aktualizace, všechno musíš znavit znova, ty vole, jak u debilu. Takže jak už vidíte sami, jak jsem zmínil, Santiago Alonso nastupuje v základní sestavě konečně a teď dokonce okamžitě získává balon od soupeře. Ale nemá úplně dostatečnou nabídku, ale stále si ještě poradil a hrává zpět. Nicméně tady hraje v základní sestavě, hraje na pozici pravého středního záložníka a hrajeme na hřišti Villarrealu B, což je tým, který se trčí na spodku tabulky, takže úplně ideální příležitost využít toho, zvládl ten zápas dobře a víte, vyšla aktualizace, se mi to znova všechno říká znova. Zvládnout ten zápas, ukázat se a odřít se základu, teď kopeme docela dobrý rohový kop, hlavička, která ale míří zpátky k Santimu, který si pokusil obhodit protihráče, což se mu zatím daří a udržel balon, rozehrává, to bylo šikovné od Santiaga. Teď tady měla přijít možná průchozí nahrávka, Santiago tam byl volný, ale dostane se k balonu. Santi hodně aktivní od první minut, chce si to místo v základní sestavě udržet. Teď tady se dostal do náběhu, ale naši spoluhráči kombinují. Tady je Santiago, ne, tak je to Scheidler a gól! Který teda dává Scheidler, ale celé to bylo způsobené už vlastně od toho rohového koupu, kdy Santiago udržel balon. A Andora vede na hřišti Villarrealu B 1-0. Jinak obecně se proslýchá, že i Villarreal je jeden z klubů, který by měl o Santiago možná teoretický zájem, s tím, že by ale Santiago asi zatím začínal v Bčku. Je to jedna z možných otázek, takže tady se možná díváme na náš budoucí klub. Těžko říct, těch variant tam je spoustu, ale tohle si asi Moro možná mohl pohlídat lépe. Opět, okamžitý zisk balonu ze strany Andory a faul. Jasný faul na Santiago, to musí být žlutou kartu, je to tak, rozhodčí nekompromisní. Santiago docela dobře, to je Rodrigo. Santiago docela dobře podržel ten balon. No, tady není o čem. To může být ještě Rodrigo rád za žlutou kartu. Tohle to možná chtělo i červenou. Santiago tu standardku rozehrává a Arroyo by mu tyko mohl přihrát. Ano, Santiago se tady uvolnil.
zasekává, obstřelí, ale zkousil to svojí slabší levačku, takže střela mimo, ale vůbec to nevadilo. Solidní projektil a možná to chtělo ale přihrát, no, tam byl spoluhráč v náběhu, nevadí. Zatím za první čtvrthodinku i dobré hodnocení pro Santiago, dobrý úvod zápasu. Tohle to udrže, tak se nemusíme z ničeho bát. Teď tady Santiago opět na balónu. Hodně na balónu. A teď bylo dost na přidávku. Škoda, že tohle neprošlo. Tohle bylo do gólovky. Ale opět Benito získává balón. Vyhrá se ne a ne vždycky dostat z toho klinče, ve kterém je. Tady ten centr neprošel, bude to out. A myslím si, že Santiago by mohl být... ne, tak Santiago nezahrává auty vlastně. A úplně zbytečně ztracený balon do offsideu, tohle je opaná blbost, tohle to udělá jen totální amatér, přihraje po autu do offsideu ještě. To hoši. Týpek ještě úplně mimo hřiště, no dobře, no. Opět si z balonu na polovině hřiště úplně bez problému, získává Andora balon a Alonso opět faulovaný, ale udržel se. Udržel se na nohou a udržel i balon. Pomáhá si teď v kombinaci a krásně se uvolnil. Tohle vypadá velice solidně. Rána! A Moro chytá, ale opět do toho byl Santiago, který nyní bude zahrávat rohový kop. Zatím ty rohový kopy myslím si dobře, ale spoluhráči je neúplně těží. Tak to zkusíme dát trošku blíž k brankaři, co to způsobí. Ne, bohužel to bylo opět zblokované. Ale Santiago ještě bude mít šanci na reparát. Udržel balon a ještě přihrál Benitovi. Ten ještě rozehrává. Šance. A je to 2-0. Sice opět Santiago nemá bod, ale má lví podíl na této brance. Je to opět náš francouzský spoluhráč z útoku, který dává gól. Vynikající práce Santiago, který dokázal držet balón. Pak tady byly další dvě přihrávky. A Schlader byl úplně sám, tohle Moro už nemohl chytit. A Andora vede 2-0. Pro Andora je to důležitý zápas, protože se blížíme v polovině sezóny. A Andora nebezpečně blízko první polovině tabulky. Vyhrál se, pokusil zahrozit, ale nebylo z toho nic. A Santi posílá dopředu Šajdlera. Ten pálí ho tyče Santi. Gól! Tak to je fantastické utkání celé Andory. Tady ten balon se týkon k Santimu dostal hodně ze štěstím. Šajdlera teda Santi vysal skvěle. Šajdler to napal do tyče, ale ten balon se odrazil přímo k Santimu. A ten on takovou pološajtlí. Ten balon dopravil do brány a je to 3-0 během první půl hodiny. A Santiago hodnocení 9,9, vlastně tohle byl jeho první bod v zápase, ale měl podíl na všech brankách určitým způsobem. A když jsem říkal, že potřebujeme skvělý zápas po tom, co se dostaneme do základu, tak to přesně děláme. Ale vidíte, že Villarreal je úplně marnej, opět získáme okamžitě balon. Santi posílá balon do strany, na Benita. No a tady se uvolňuje strašně moc prostoru, tady opět Santi. V náběhu další spoluhráč, to je Samper, který nahrává Šajdlerovi, který nepropal, bude v absolutní tutovce, už to mohlo být 4-0, přátelé. Teď vyhraný hravičkový souboj, tam dokonce tři hráči Andory, jedním z nich byl opět Alonso, který teď krásně prošel středem, rozhrává na Lila, který ale o balon přišel, nicméně opět velice pěkná práce. A teď pozor, aby se nám tady Villarreal nedostal zpátky do zápasu nějakou lacinou brankou. Ale je pravda, že obrana si s tím dokáže poradit. Santi se trošku stáhl dozadu a už je zase na balónu. Ovšem teď bude trošku komplikovanější vymyslet, komu nahrát. A tohle byl ostrý zákrok zezadu, který teda byl na hraně podle mě i nedovolenou zákroku. Ale jede se dál, Santi to přežil, ale rozhodně bychom nechtěli, aby se nám Santi opět zranil. Zvlášť po tom, co ta rekonvalescence nebyla ideální a trvalo, než jsme se dostali zpátky do základu. Teď se tady Santi probojoval kolem jednoho ze stoperů. Přihrává! Uf, do offsideu, ale myšlenka skvostná přes otáčícího se stopera. A ten offside musel být milimetrovej. Je to tak, Schneider tam měl levou ruku. No a teď hnedka po standardní situaci Villarreal ztrácí balon a tady je Santi. A Santi už se žene proti brankaři, pálí! A Moruf, fantastický zákrok, Santi to trefil hodně dobře. Ještě si zahraje rohový kop, tentokrát to teda zkusíme zahrát vnějškem. Uvidíme, k čemu to bude. Krásně kopnutý roh, prostě na penaltu, tam se odráží balón!
Bohužel z toho zase, ale nemyslím si, že bychom ty druhy kopali nějak špatně, to určitě ne. Ba naopak, ale bohužel nedokážeme z toho těžit. Konec poločasu, který byl skvostný. Skvostný, Santi jeden gól, u dalších dvou byl jasným participantem, 3-0, hodnocení 10, skvělá práce. No a teď pozor, tady hned úvodu pro druhé půle. Šance VR, která vidíte sami, diváci mají ruce, dlaně v rukách, protože tohle byla tutovka, kterou VR neproměnil, úplně odkrytá polovina brány a těsně teda nad spojnicí. Ale tohle musí VR proměňovat, nemůže takhle nedat. Ale VR aktivní v druhém poločase a Ojer musel zachytit tuto neúplně razantní střelu. Ale vlastně mám za sebou nějakých 6 minutek, 7 minutek a dvě šance v Reálu. My zatím nic, i když teď se tady dostal Santi k balonu, ale přichází o něj. To byla trošku tricky situace. A opět se bráníme. Výborně, výborně, tady je Santi, který to teď okamžitě roztáhne. Což bylo asi nejlepší, co mohu udělat. Šadr nahrává Santi. Santi se žene kupředu, tohle je jeho jedinečná šance na další gol a to se daří! Santiho breaková situace, druhý gol v zápase, André Leverek 4-0. Tam bylo zjevné, že obránci nebudou mít možnost se tak rychle otočit a dobinout Santiho, byť tam byli v linii 4, tak to jinak nešlo. Skvělá práce, neskutečná práce. Teď tady Santi výborně prošel a nahrává Šajderovi. Šajder ale bohužel zbrzdil ten postup, to je škoda, ten měl Šajder docela pěkný prostor k tomu, aby prošel. A další akce byla zblokovaná. No a teď už dokonce si můžeme pomýšlet na první hat-trick v kariéře, což by byla úplná paráda. Obzvlášť v zápase, který byl pro nás tak důležitý. Já jsem se na ně hodně psychicky připravoval, aby se to zvládlo dobře, protože tady ten zápas se zvládl by a zase mohlo katapultovat na stříčku na dalších 5-6 zápasů a dobře odaný zápas nás může posunout v kariéře dál! Ale Villarreal už měl třetí velkou šanci, kterou neproměnil. Santi v náběhu. No tohle nic. Víš co, nedáme hat-trick. Dáme ho, vysvětlit, to není tak jednoznačný všechno. Pozor na další šanci Villarrealu, Ontiveros a Ojer chytá, výborně. 70. minuta, Santi si pomýšlí na hat-trick, ale není sám, i Šajdler má tu možnost. Santi výborně drží ten balon ve středu hřiště, teď to udělal opět skvěle, nahrává Banin Gimemu. Tady je Santi teď. Dobrá přidávka na Šajdlera, který by ten hat-trick mohl dát, ale překazil mu to Moro. A překazil i golovou asistenci Santiagovi, který tam ještě chvilku zůstal, kdyby se nastala nějaká chybička, ale nastala ztráta balonu. Santi tady opět v možnostech, přihrával Šajnderovi, ale ten už nepokračoval v náběhu. Tady Flores prochází defenzívou, ale Andorra to zvládne. Teď Santi opět posílá balon na Šajdlera. Šajdler ho dokázal udržet, teď přihrávka byla těžká, ale zvládl se to Šajdler, který se pokusil přidat Santiagovi a nic z toho opět nebylo. 10 minut do konce, čas se krátí. Santi na balonu, o který přišel. A vypadá to, že ten hat-trick asi možná ani Santi nestihne. Nicméně to nevadí, když bych měl ten zápas opravdu zbalancovat, tak to byla velká paráda. Tady je Morál, který prochází, pozor na tohle nebezpečné, Ontiveros, ten už dneska poněkolikáte před bránou a opět minul. A tohle vypadá, že bude asi konec pro Santiago v tomhle zápase. Odchází Santiago Alonso, přichází Molina, Santiago tady odehrál 83 minut, dal 2 góly, 18 přihrávek, skvělý výkon a myslím si, že tohle je opravdu potvrzení základní sestavy do dalších zápasů. Utkání taky skončilo, 4-0, už se nic dalšího nestalo, takže vynikající výkon a jsem zvědavý, kam to Andoru posune tohleto. Tady pochvaly pro Santiago a Santiago bude muset poskytnout rozhovor o tomhletom výkonu. Kdyby se jak jsou zabagovaný všichni, nikdo nemá obličení pořádný. EA, EA, EA.
Ach bože. No, ten dokonce, ten není vidět, ten člověk tamhle. Nicméně jsem tady tady poskytl rozhovory a vidíte jasně, že základní sestava už ho nemine. Skvělá práce. Pro Andoru jako takovou to znamená, že po 16 kolech je na 10. místě, krásném 10. místě, ale ono je to dokonce ještě lepší, protože má úplně stejně bodu jako Elche a Aibar po 25 a ztrácí pohopový bod na Gijón a pozor, pohopový bod na Alcorcón, který už je na 6. místě zajišťující playoff. Takže to je velká paráda. Takže přátelé, dnešní díl byl hlavně o tom, že jsme se dokázali tedy vrátit zpátky do základní sestavy po velkém boji. Doufáme, že tu zbylou část sezóny, což je trošičku víc než polovina sezóny, už zvládneme kompletně v základu a že se Santiago bude moct tady začít konečně trošku rozjet ve své kariéře. Uvidíme, jak to dopadne, to se dělíme příště. Pokud se vám dnešní díl líbil, určitě dejte like, taky odebírejte můj kanál, pokud to neděláte, pište komentáře, povolte si oznámení, ať vám neutečou žádné nové díly. Sledujte Instagram, pokud sledujete majitele, sledujte i Instagram Dear Investmentu, kupujte permanentky, kupujte nově vydaný e-book, popřípadě pokud byste někdo chtěl, tak ten starý. A hlavně přátelé, se mějte skvěle, já se na vás budu těšit u dalšího videa na mém kanále. Ahoj.